Tak a můžeme se vrhnout na finále. Kostku jsme vyhráli, podle toho, co říká online, i když není moc vědět, co jsme vlastně hodili. Tak už jsem stihl mezi tím naskautovat, co hraje soupeř. Je to UR s Delvrama a z lepších karet jsem viděl už jenom Brimstone voli, jinak docela dost výplně. Tak tady máme Keep, žádnej moc optimální, ale jedno zabíjení a 2 bytosti po křivce, s tím by se snad mělo dát aspoň nějaký počátek ustát. Uvidíme, jestli dá Delvra. Tak, ten se zatím nekoná. Popravdě měl jsem při stavění decku trochu strach, že budu mít v těch hrách trochu víc zemí, než bude potřeba. Zatím to vypadá na přesný opak. Tak, je tady Delver, kterýho asi nebudu popravovat hned. Raději se ještě podívám, co třeba otočí. Jestli vůbec. Doufejme, že ho pak nějak neposílí. Už má jenom 16, musí řešit tady do 2 unblockable. Tady, jak jsem řekl, zahranej ve druhém kole je dost solidní. Tak, ten se vyřešil rychle. A oponent navíc přidal kurz, my pořád nemáme další zemi. Což už začíná být poměrně nepříjemný. Protože nemůžeme nic dalšího zahrát. Samozřejmě ideální by byl ostrov. Tak, aspoň jsme se o něco přiblížili Griffinovi. A oponent navíc pořád nic nehraje. Nás kouše kurza, my jezdíme Travelerem. Tak teď už asi oponent něco do křivky najde. Zahodil Lost in Mist. To je zajímavý, vzhledem k tomu, že nic nehrajem. A vypadá to, že nemá další zem. Tak to bude ten důvod. Další Griffin opravdu potřeba nebyl v tuhle chvíli. Doufejme, že teď neotočí Delvra. Který by nám dal dost rychlej klok. Tak vypadá to, že ještě chvíli budeme žít. Amulet. Ale ho nezruší. Tak opravdu dostal Dissipatem. Takže od nás další útok. A pořád doufáme v ostrov. Delver se pořád neotočil. A vyskočil na nás krab. Tak jsme dostali aspoň malou lítačku. Bohužel nemá nějaký růst, aby se měnil za Delvera. Tak Delver se konečně otočil, navíc přes Brimstone voli. Což mi rozhodně nedělá radost. Tak nám přišel ostrov. Zahraju deprivaci, protože víme, že má na Griffina zabíjení. A můžeme tady útočit. Nicméně dá se říct, že za 5 kol už budeme mrtví kvůli Pierceu, respektive kvůli Curse of Pierced Heart, protože pak nás může snadno dostřelit volej. Tak tapování, to je určitě fajn. Přidáme Griffina. Samozřejmě bych byl nejradši, kdyby ho zastřelil. Protože za prvé by nám díky tomu vyrostl mob.
který pak může dát nějaký damage navíc a ušetříme tím dost životů. Vidíme, co se s ním stane. Soupeř má pořád hodně karet. Každopádně už vidím, že bych mohl nasajdovat Paraselein nebo minimálně Exorcismus. Ty už teď vidím 2 enchantmenty. Tak oponent dal druhou horu, pořád za ně nic. Nám přišel Overseer, kterýho bohužel nemůžeme seslat. Tak teď když zaútočím, těžko říct, jestli blokne, jestli ano, tak to asi znamená, že už bude dávat volej za Morbid. Dáme druhýho Griffina a ještě chvíli můžeme doufat. Tak opravdu voli. Krát 2, takže to už asi stejně stihnout nešlo. Tak tahle hra byla dost nezáživná. Zvážím ten Paraselein. Soupeř to má celkem svižný. Teda, když vezmu v úvahu to, že může rychle otočit Delvra, jinak teda je samozřejmě ten deck je laděnej kontrolně. Tak, co tak ideálně ven? Feelingy by měly být fajn. No, asi to nechám takhle, když neuvidím žádný další enchantmenty, protože ten Paraselein by nám mohl i uškodit, co my nějaký hrajem. Tak tahle ruka je nic moc. Aspoň má 2 bytosti po křivce. A teď už vlastně máme flat. Tak je to kurze. No, nevypadá to, že by tahle hra měla dopadnout nějak moc slavně. Zvlášť pokud dá teďka nějaký zabíjení. Je to tak, no. Teď jsme si moc nepomohli. Spojíme, že pokud se z toho nějak vyhrabem, tak ten Paraselein bychom měli opravdu nasajdovat. Teď můžeme doufat jenom v Anděla, který už nás teda jednou z takové situace dostal. Se snad ukáže. Feeling of Dread je naprosto k ničemu, jak vidíte. Tapování máme víc než dost, spíš nám chybí ty bytosti. No, zemí je taky dostatek. Naštěstí soupeř taky pořád nic nehraje, ale s tím minulým scénářem vlastně ani moc nemusí. Tormented Prime. Pro nás další země, což znamená, že tady vlkodlak se otočí, aspoň už ho bude moct tapnout. Což teda neznamená, že nám Priest vydrží nějak moc dlouho. Aspoň na kolo toho vlkodlaka udrží. Riot Devils, tak to je další dost podezřelá bytost, co soupeř zahrál a pro nás 11. země, pro veliký úspěch. Teď už asi zahraju Feeling. Doufejme, že nemá ještě rušení, kdyby fakt náhodou ještě něco přišlo, ale myslím si, že ani když přijde ten anděl, tak už to nejde moc stihnout. Protože by nemohl moc útočit. Tak aspoň najdem tady tu horu.
Nepřišla výjimečně země, přišel amulet. Uvidíme, co nám ukáže. Jestli to bude rušení, tak můžeme vlastně rovnou vzdát. No, měli jsme štěstí v první hře, respektive v předchozích hrách. Mám na mysli přesně to semifinále. A vypadá to, že teď si ho naopak vybral soupeř, takže finále končí rychle, odnášíme si 4 boostery. A to je z tohoto draftu vše. Takže vám děkuji za pozornost. Samozřejmě vítám všechny podnětné komenty, ať už co se týká té herní stránky, tak toho komentáře. A budu se na vás těšit příště. Mějte se.